Ale bohužel prohráli jsme a výkon nám nebyl špatný, takže to mrzí dvojnásob. Já si myslím, že trošku krutá prehra dneska. Myslím, že jsme jim dneska boli viac jak vyrovnaným superom. Myslím, že celý zápas jsme hrali. Myslím, že jsme nehráli zle. Tam jsme spravili pár chyb, oni nám z toho dali góly a škoda toho. No, myslím, že fakt dneska jsme si zasloužili určitě na tě body a škoda toho gólu na konci na 3-2. Já si myslím, že trošku kruté pre nás dneska. Jsi měl nádhernou akci, po které padl gól, můžeš jí poposlat? Tam středom pásmi se odrazil pouhu, jsem byl v obloku, jsem mal rychlost, jsem viděl, že ten back stojí. Jsem se okolo něho čel rychle snažil trafit do brány, jsem viděl, že branka klačí, tak to tlačí hore a jakobou to tam padlo. Škoda, že to nebyl god za týmové body. Tak Pavel, na to byl se po delší době, jak jsi se cítil dneska na ledě? No tak po fyzické stránce to nebylo špatný, ale samozřejmě potřebuji ještě trošku potrénovat a jsem rád, že se konfutrý nehraje a těch 5 dní do dalšího zápasu mi bude určitě stačit a dneska, no bohužel ztratili jsme 3 body a to je úplně jedno, jak já jsem se cítil. Přece to na ledě vypadalo, že víceméně rozhodně jsme nebyli horší mužstvem, možná jsme byli i lepší mužstvem, souhlasíš? Já si taky myslím a dostali jsme takový laciný goly, myslím si, že i v té druhé třetině jsme to mohli rozhodnout, když jsme tam tlačili Brno a naopak jsme tu třetinu prohráli, což si myslím, že byla velká škoda. A tam jsme mohli přetlačit. Jsi připravil vlastně několik šancí, myslím, že Jirkovi Kuchlerovi, ten ale bohužel to nedokázal proměnit své šance, myslíš, že i toho mohl rozhodnout? No tak, já jako připravil jsem samozřejmě, tam jsem Jirkovi připravil jednu šanci a druhou, vypadalo to, že jsem ji připravil, ale naopak jsem tam zkazil nahrávku, protože jsem mu to dal ne na forehand, ale skoro na backhand a to možná lidi nevidějí, ale to vlastně byla moje chyba, ne Jirky. Takže de facto jsem mu připravil akorát jednu šanci a těch šancí v příštích zápasech musí být víc.